Máme tady protivojnovky. Máme sem prás. Lauri pomalu. Je to. Vleze do záběru. No nemá. V pohodě. Jako to natáčíš, jo? No, já se natáčím to mají tele. Taky mám máte to. Já to vymažu, v pohodě. Hele, Nohu, lady. halo. Nohu. Dámo. Já nevím, vy je máte stejný ty koně. Oni si nechají tu nohu odníst. Oni to berou s kompletním komfortem. Jo. Já si ji odlehčil trošku. Pomalu, ježiš, ty seš lady. Pojď, malinko, pojď. Lady, krop, pojď. Nanda.